Jednou z nejpovedenějších současných spiderek, Stretch. Tohle je polozubatá verze. Pro ty nerozhodné, to nevědí, jestli zubatou nebo poluzubatou, nebo hladkou. Můžou si vzít polozub. Stretch se hodně poved. V původní verze byla pěkná. Tohle je ergonomicky velice zdařilý. Samozřejmě je na trhu i modrá verze s čepelí ze ZTP, která je velice populární. Je to v současné době jeden z nejprodávanějších těch dražších nožů.